máme dnes zase na konci měsíce shrnout debaty, které probíhaly. Tentokrát březnové debaty se zabývaly vlastně těmi základními potřebami člověka. Šlo tam o potraviny, o léky, to znamená o věci, které se týkají opravdu přežití. A my si trochu některá ta témata připomeneme. Já budu, ačkoliv jsem nemohl na tom semináři být, co byl o lécích, tak řeknu něco k tématu léků jako komodity, to znamená léků jako předmětu obchodu. A moje kolegyně po pravé straně, Luna Remundová a Markéta Minkl-Hoferová, si vezmou ta další témata. Nechám to na nich, co z toho vyberou. Začnu tedy stručně těmi léky. Já jsem se tím tématem zabýval zejména v souvislosti s problematikou rozvojových zemí, pro které výdaje za léčiva jsou často nedostupné. Týká se to i léků, které zachraňují život, třeba pokud jde o léky, které zpomalují HIV AIDS podobně. Je známá věc, že existují takzvaná generika, to znamená, že vedle těch patentovaných značkových léčiv, které se prodávají za velké peníze, lze vyrábět vlastně o stejném složení licencované léky, které vlastně stojí zlomek té ceny, protože u léčiv ta prodejní cena nemá zpravidla vůbec nic společného s výrobními náklady. A vím o snahách, které ty velké nadnárodní farmaceutické koncerny, které jsou tomu 8 těch hlavních, které ovládají ten trh světový z léky, takže vystupovali velmi agresivně proti některým vládám. Takový známý příklad byl třeba v Jihoafrické republice, ale soudní spory byly třeba i v Indii, která je známá tím, že produkuje hodně těch levných léčiv pro vlastní potřebu, ale i pro jiné země. Takže tam vlastně jsem zjistil, jak tenhle ten obchod, který by v té laické představě měl sloužit lidem vlastně humánní záležitost, tak je naopak, když se dostane do toho systému výdělkářského nebo do toho systému, kde hlavním hodnotou je zisk, tak působí vlastně vražedně. Celý ten systém je postavený tak, že existuje fáze výzkumu toho léčiva. Když je potom nějaký ten nový lék patentovaný, tak má ještě fázi zkoušek a 20 let je chráněna ta značka, to znamená ta firma, která získala ten patent, může určit sama cenu, za kterou ten lék bude prodávat. Většinou, když to skončí, ta patentová ochrana, ten lék může vyrábět každý, tak ta cena toho léčiva sklesne, dejme tomu, na 10% té původní prodejní ceny a pořád ještě ty firmy na tom vydělávají. Takže ty argumenty, že ten výzkum je drahý a že se to musí vrátit, jsou jen z části oprávněné, protože většina těch nových objevů je učiněna na univerzitních pracovištích nebo malých firmách výzkumných, které pak vlastně ten objev prodají té velké nadnárodní firmě, která na to vydělává. V té naší situaci zejména ten problém je v tom, že ceny léků, které nějakým způsobem si diktují ty farmaceutické firmy, velmi zdražují náklady zdravotnické a vedou k tomu
že jak to vidíme v tom českém zdravotnictví, že zdravotní péče se zhoršuje, je méně dostupná a omlouvá se to právě tím, že na to nejsou peníze, což má dvě stránky, jednak se spousta peněz vyhodí a jednak se nedostatečně financuje zdravotní pojištění, zejména třeba teď se o tom zase začalo mluvit u těch pojištěnců, za které platí stát. Tak to možná k tomu okruhu těch léčiv, co si myslím, že jsou důležitá témata. A to téma bylo udržitelná výroba a distribuce potravin, kde pan Karel Vítek mluvil hlavně o zemědělství, o tom, o velkých změnách v českém zemědělství, v československém zemědělství po roce 89. A vlastně celou tou jeho přednáškou se, celým jeho slovem, se linulo tady to srovnání se situací před rokem 89, kdy velice jednoznačně mluvil o tom, že se většina těch věcí v zemědělství spíše zhoršila. Mluvil také o změnách, které nastaly v souvislosti se vstupem České republiky do Evropské unie. A v té oblasti zemědělství se převážně jsme mluvili o tom, jak vlastně ta doba po roce 89, kdy o tom, jaké potraviny, jaké plodiny a jaká zvířata se budou v České republice chovat a pěstovat. V momentě, kdy o tom skutečně rozhoduje výhradně ten finanční aspekt, to znamená, do jaké míry je to rentabilní, tak jak to vlastně přetvořilo ten český zemědělský a chovatelský systém na velice nesoběstačný. K čemu, k takovým, vzpomenete si možná, když jste tady byli, že poukazoval na to, z jakých dálek se dovážely potraviny, které by se mohly velice levně a snadno pěstovat v České republice. Mluvil třeba o absolutní likvidaci třešňových sadů v České republice, kdy vlastně už několik let si u nás nemůžete koupit levné třešně, protože je ta globalizace úplně zlikvidovala třešně v České republice a dováží se teďka za obrovské ceny. Mluvil taky o tom, že by se mohlo zdát, že ten systém těch zákonů z Evropské unie, které jsou striktní v oblasti, nebo zdá se nám často, jsou striktní v oblasti kvality, nebo třeba nedovolování geneticky modifikovaných potravin, není zas tak vynikající. Mluvil například o dovozu soji, geneticky modifikované soji, která se sice nepoužívá přímo pro výrobu sojových výrobků k přímé spotřebě, ale krmí se tím evropský skot, takže se vlastně ta geneticky modifikovaná soja nám stejně do toho jídelníčku vlastně takto zprostředkování dostává. Když byl dotazován na nějaké alternativy nebo nějaké způsoby, jak by se to dalo napravit, tak byl spíše skeptický, ale to si myslím, že je naším úkolem dnes se zamyslet na základě těch informací, které jsme tady vyslechli, které se budu pokoušet předat, jak by šlo, ať už na úrovni jednotlivce nebo na úrovni občanské společnosti nebo státu, tu situaci se pokusit nějak narovnávat a dostat ji do nějakých normálnějších kolejí. A on mluvil hodně o družstevnictví, které tady bývalo velkou tradici, kterému se podle něj bychom se mohli vracet, které by tu situaci zlepšilo. A o pěstování, on je odborník také na udržitelné technologie, takže o spojení toho zemědělství s udržitelnými technologiemi. No a tu druhou část toho tématu mluvil Milan Štefanec z Brněnského nesehnutí, který mluvil hlavně o hypermarketech v České republice, o tom, proč jsme největší evropskou mocností v přepočtu hypermarketu na obyvatele, co hypermarkety způsobují, ať už pro spotřebitele, pro krajinu,
proč jsou na mnoha místech, proč na mnoha místech likvidují malé obchodníky, ale nejen malé obchodníky, ale i malé výrobce. A mluvil o tom, jak se brněnské nesetnutí, jak se za ta léta snaží bojovat proti té přebujelosti hypermarketu. Co znamená ta síť hypermarketu pro kvalitu těch potravin a i pro obyvatele, pro dostupnost potravin pro obyvatele třeba z menších obcí a podobně, nebo vůbec pro obyvatele bez autů. My jsme v dalším týdnu navázali na s tématem potravin a zaměřili jsme se na kvalitu. V první části té besedy vystoupila paní Margit Slimáková, odbornice na výživu, a hovořili jsme o tom, jak se právě změnila i legislativa v oblasti kvality. Měl tady vystoupit Václav Beneš z D-testu, ale nemohl, ale ona ho docela pěkně zastoupila. Já tady pak pošlu za chvíli, ona tady představila, právě vycházela z časopisu D-test, z nejnovějších poznatků nebo z nejnovějších těch testů z konce roku 2012, kdy představila jako kysané zelí, jak se změnila legislativa nebo jak nějaké pravidlo, že před rokem 89 mohlo být zelí jenom jakoby to zelí, sůl a pepř, myslím, a kmín, a dneska jsou samozřejmě tam povoleny různé chemikálie, aby to byly ty kyseliny, aby se to jakoby konzervovalo. Dlouho to vydrželo, pak mluvila o majonéze, kde bylo taky nařízení, že to musí obsahovat aspoň jeden žloutek. Dneska už to tam taky není, takže vlastně je to legální, že to máme plné chemie. Poslední, takový nejvýmluvnější, ten se tady vytiskla, pošlu dokola, a to jsou zmrazené filety a filé, kde prostě je v některých až více než 50% vody, a ta voda není jenom ta, která jakoby vidíte zmraženou tu omrzlinu na té rybě, ale je vpravována i dovnitř a různě se váže na další chemické látky, takže když dochází ke kontrole, metodický pokyn z roku 2009, tam se sleduje jenom, kolik vody vykapé, ale ne kolik vody je obsaženo v té rybě samotné a která jakoby už nebude vykapávat. Takže zase opět je to legální. Nejúspěšnější takovouhle rybu je sladkovodní pangas, která nejvíc té vody přibere, takže tu nekupovat, protože tam až 50% platíte. A platíte 82 až 208 korun za litr vody v té rybě. Já to tady pošlu. No a je to, tak tady to můžeme to ještě podívat. Pak jsme se bavili o aditivech. Klasy ty známý Ečka, moc jsme o nich jako dopodrobna nemluvili, protože jsme si říkali, že se spíš zaměříme na ty alternativy, takže paní Slimáková, její doporučení je zaměřit se spíš na lokální potraviny, nebo co nejméně chemicky upravované potraviny, co to jde. Ona byla jako nadšená, kdo ji tady zažil, taková nadšená přízevkyně lokálních pěstitelů a farmářů. Což znamená, jakoby, kdo na to není zvyklý, tak doporučovala si změnit úplně životní styl tím, že nechodit nakupovat do supermarketu, jezdit na ten venkov nebo nechávat se přivážet. To bylo její doporučení alternativy. Ona sama přišla s takovou, protože dlouho se asi 20 let se tím zabývá, žila nějakou dobu v cizině, takže přišla, já nevím, kdo si to nevzal, tak to můžu tady taky rozdát, tu alternativou k takzvané potravinové pyramidě, kterou vy znáte, já to tady taky pošlu. Ty pyramidy, já nevím, jestli to z dálky trochu vidíte, vypadají jako samozřejmě jako trojúhelník, že dole jsou ty potraviny, které se mají nejvíce jíst, a pak to samozřejmě jich ubývá. Toto je zastaralé, my tady pořád v Čechách používáme, i v USA už od ní ustoupili, i v jiných zemích, my pořád máme na stránkách ministerstva zdravotnictví. Ona to právě nahradila tím zdravým talířem, že to je mnohem jednodušší
ve smyslu i jako připravování si těch potravin, že nemusíte nic vážit, prostě si to naskládáte na ten talíř a ona sama je sice vegetariánka, propaguje vegetariánství i třeba pro děti, ale zároveň říká každé podle svých chutě a filozofie si může naskládat na talíř a když to bude dodržovat s tím dodatkem, že bude hodně, hodně tekutin taky a tak by neměl mít zdravotní problémy, protože podle ní a podle nejnovějších zdrojů nebo těch průzkumů a z výzkumů až 7 z 10 chronických onemocnění je závislé na potravě. To je první, jakoby, co to řekne, příčina těch chronických onemocnění. Druhá potom je nadměrná spotřeba alkoholu a cigaret a nedostatek pohybu. Ale ta potrava je na prvním místě. U chronických, já to tady takhle pošlu, že kdo ji nemá, tak si klidně zdraví ta věc může nechat. Tak. Můžete si podle toho právě, ona to má i na svých webovkách, je tam nějaká varianta pro děti k vybarvování, takže ona s tím teďka objíždí Českou republiku, snaží se právě dělat osvětu, hlavně na těch institucích jako školní jídelny, mateřské škola, tak kde v některých školách a mateřských školách je ta strava zatím dost špatná. Tak. To byla ten zdravý talíř, já myslím, že asi se nebudu pouštět moc do detailů. Pak jsme se zabývali plýtváním, to ona také zmínila a já tady pošlu takzvanou takovou plýtvací pyramidu, to je vlastně jako opak té bývalé výživové, kde vidíte, kde se všude dá tomu vyhnout, anebo jak ty potraviny všechny zužitkovat, než je úplně vyhodíme. A bohužel se vyhazuje v Evropě až 90 milionů tun potravin, což je asi tak v hodnotě 100 miliard euro. Ročně. V Evropě. A nejvíce potravinového odpadu na světě je v Evropě a ve Severní Americe, kde na jednoho člověka připadá 300 kg ročně. A kdyby se to zužitkovalo a nevyhazovalo, tak by se třikrát nakrmili všichni hladoví lidé světě. Na osobu. Skoro každý den. Když se to přepíčá na osobu. No. Samozřejmě Spojené státy vedou v tom, ale Evropa taky jako, myslím, že dohání. Tady je to pošlu, takže takhle opět můžeme. A tady ještě právě ve Spojených státech necelý 3% odpadu je využitá, takže většina končí na skládkách a přitom 14% Američanů nehladoví nebo nemá dostatek potravy. Takže tam je, jakoby ty nůžky jsou rozevřený nejvíc mezi tím, kolik se plýtvá, kolik je potřeba. Druhou stranu. My jsme tady měli ještě druhou paní Věru Doušovou z Potravinové banky. Tady také nějaké materiály zanechala, jak můžu poslat. Věra, se podívám. Kdo nemá, si může ponechat. A ta nám představila svou instituci celodobrovolnickou prakticky, protože jediní zaměstnanci tam jsou jen ti skladníci a ti řidiči, co vozí ty věci. Založena byla v roce 2009 a když se podíváte na ten seznam vzadu na poslední straně, tak je podporují tyto organizace. Jsou tam některé i ty největší hříšníci jako Nestlé, Ferrero a podobně, kteří jim dávají přebytky anebo věci, které akorát prošly v supermarketech. Říkala, že toho mají dost málo, že když srovná s Potravinovou bankou třeba v Berlíně nebo v rámci nějakých projektů jezdí se dívat na takové exkurze, byla mi se v Portugalsku, říkala v Berlíně, tak to je úplně něco jiného, tam toho je tolik, že prakticky uspokojí každého, kdo přijde. Tady v Čechách je fakt hodně málo a jeden z problémů, který zmínila, bylo, že
supermarket, který se chce zbavit prošlých potravin, tak na to, aby je daroval, tak musí zaplatit 15% DPH. A tak to končí v kafilériích, protože je to pro ně levnější. Něco zaplatí a není to tolik. A když se opakovaně dotazovali na Ministerstvo práce a sociálních věcí, jestli by nemohli těm supermarketům ulevit od toho DPH, tak jim opakovaně bylo sděleno, že chudoba v České republice již byla vyřešena a není to priorita. Nemusíme toto řešit, protože nikdo u nás nehladoví. Několikrát, asi třikrát říkala. Tak byla taková, že vlastně házela do pléna, jako, nebo tady vlastně lidé se hlásili, bylo tady spousta takhle těch, kteří sem často nechodí na pražskou školu, asi ti, kteří se zajímali o výživu nebo nějací studenti a říkali, že se snažili přicházet s řešeními, ale ona právě říkala, že zatím ani kontejnery jim tam nedovolují dávat, aby tam lidi mohli třeba i něco jakoby darovat, ani prostě to nechtějí nějak, by to museli obejít, že by jim to jako ty supermarkety nedali a jako by to někam vyhodili jinam. A tak je to i ta, no, je to komplikovaný. A hodně teda si chválila, soukromé školy, zejména v Nebušickou, takovou tu mezinárodní školu, která má i školku a že jsou vychováváni k tomu, jako aby si uvědomili, že jsou i méně šťastní lidé na světě, s čímž myslím, že bychom tady mohli polemizovat a že teda mají dávat na charitu, mají rozdávat, tak vlastně učí ty děti a jezdí tam dávat, že nakoupějí a přivezou to do té banky v rámci nějakých sociálních, nevím, občanských výchov nebo tak. Ale jsou to většinou cizinci, kteří jsou i zvyklí z ciziny na toto, což Češi jako ona se právě stěžovala, že na to zvyklí nejsou. Já myslím, že to zatím všechno. Je tu plno. Možná jenom bych navázal přímo na tohle. My jsme zkoušeli takový malý projekt přes známý brát, jak je ta síť Pol, takový ty rychlý občerstvení, francouzský nějaký řetězec, tak v jednom po několik měsíců se dařilo, že vždycky v pátek večer, co jim tam zbylo, tak jsme mohli odníst a v sobotu jsme to dávali v Utmat Vons a pak se tam vyměnil vedoucí a zatrh to. Vlastně ta firma taky má nějaké předpisy. Takže a to byly nejenom jako suchý pečivo, ale i třeba bagety, nějaký obložení, nějaký věci. Takže to všechno vyhazujeme. To byly třeba, já nevím, několik velkých tašek vždycky. Takže to je otázka opravdu toho systému, který dobrá, ale máme tady vlastně, co možná ty tři témata spojuje, je to, že ty alternativy se týkají vlastně životního stylu, že to, jak se stravujeme nebo jak pečujeme o své zdraví, aby jsme nebyli tolik závislí na tom chemickém, farmaceutickém průmyslu, záleží do značné míry na nás nebo i na té osvětě, která v té společnosti funguje. V českém zdravotnictví tradičně byla vždycky velmi silná prevence, že tím, co jsme byli měli světově vynikající systém, to se nám už taky povytrácelo. No a takové ty snahy propagovat zdravý životní styl jsou často příliš slabé vůči tomu reklamnímu tlaku, že, který nám právě vnucuje takové produkty, kde ten zisk je největší, to znamená, kde je to nějaký šunt prodávaný za drahé peníze, i když to vypadá levně. Takže to mě na tom připadá důležitý, že my se často bavíme na pražské škole o těch věcech, které můžeme změnit nějak jenom politicky, když to tady můžeme jít do toho, jak politicky tím nastavením těch systémů, tak vlastně tou osvětou nebo tou praxí, tou podporou těch alternativ.
dětský zlý. Konzertní vložka. No, já jsem dneska byla se svými dětmi u lékaře a vlastně mi přímo navázala na to, co jsi říkal, kdy jsem jako dlouho, určitě máme všichni tu zkušenost, že často bojujeme s lékaři, kteří právě jedou v tom mainstreamu, v tom, že je tady nemoc, je dáme na ně lék, přijďte, prosím vás, hlavně se nelečte sami, hlavně si nedávejte sami diagnózu. A já jsem po letech, dneska poprvé, a už jsem o tom slyšela, že pár lékařů už otáčí, protože už jsou unavení z přemíry pacientů, kteří za nima chodí takzvaně z blbostma. A dneska mě dětská lékařka skoro plakala na rameno, že jí chodí maminky s dětmi s kašlem. Že ona jim nic už nepředepisuje, že už přišla na to po těch letech, té paní asi 50 let, že přišla už na to, že je potřeba jim vlastně dát pokyn typu udělat doma cibulový čaj a pár dní zkuste bez mě. A tak mě napadlo, když jsem šla od ní, jestli by vlastně tím jako zajímavým krokem nebyla nějaká osvěta mezi lékaři, mezi studenty medicíny. Do jaké míry se třeba mezi studenty medicíny jako dostávají nějaké podněty o alternativních způsobech léčení? Že by to možná bylo, jako, kdyby to stalo za pokus, už to sami přichází, že to fakt není cisté. Že mají ty lékaři jsou často díleři těch farmaceutických firm, že, který je různýma přímýma i nepřímýma způsobama jako sponzorují takzvaně, jak se říká po anglicku. Naštěstí, myslím, tohle trošku se dostává i do módy u těch, aspoň nějakého segmentu těch mladých rodičů, alternativní způsoby, že odmítání očkování nebo toho jako masivního očkování na kde co, že, nebo i ty alternativní léčby, ale tam vlastně, když to není podporovaný zároveň tím lékařským systémem, tak to někdy vejde zase nějakým extrémům, až se třeba pak některé věci zanedbají. Že vlastně ty lidi jsou tomu systému nepřátelský, protože ten systém není přátelský vůči. Už to nejsou pacienti, jsou to klienti. Nejde o to, kolik to, jak to vypadá peněžně. Což je třeba i problém u porodu. Že? Jak jste zmínila ten čaj nějaký z cibulí nebo tak, takže to s tím souvisí, že by bylo dobrý nějak připomenout takový ty lidový, třeba po staletí osvědčený metody, které třeba těm kšeftařům jako asi nevyhovujou, že? Ale jsou třeba účinní. Ona opravdu popisovala se, a to měla dlouhý, tak skoro plakala, říkala, že tady se úplně vytratila, jako u určité skupiny mladých maminek, úplně se vytratila, někam se ztratila taková ta tradice, která se předávala, no, že souvisí to i s tím, jako jak spolu mladší a starší generace komunikují, spíš nekomunikují, no a jako komunita, tak jako je to, ona říkala, že opravdu oni to neznají. Že vysvětluje mladým ženským kolem 30 něco, co pro ženský tři generace, dvě generace, generaci zpátky byla absolutní automatika. To prostě všechny uměli, všechny věděli, že se maže sádlo s cibulí na hrudníček. A dneska, že vlastně ten zároveň ten farmaceutický systém a něco, co ona nedokázala jako odhalit, co to je, tak úplně odnaučilo tady tu lidovou moudrost jako spousta ženským, hlavně z měst. A ona říká, že je úplně zoufalá z toho, že vlastně to vůbec neznají. Vůbec neví, jako, jak v té první fázi té nemoci, jak zakročit. A asi obávám se i na venkově, že jsou lidi absolutně odtržený od té přírody. A to určitě není to. Ono záleží. Paní Slimáková tady naopak říkala, že na svém blogu, který teďka má rok a webovky, že má fakt velkou návštěvu. A hodně to jsou zase mladí lidi. Že vlastně řekla nějakých 25 tisíc otevření za měsíc, což je docela slušný. A říkala spíš mladší a že má spíš zkušenost s těmi středními.
generacemi, že jsou k tomu víc nedůvěřiví těm alternativám, ač to jsou jakoby tradice našich babiček. A já třeba to znám taky ve svém okolí, že spíš ti mladší a ti jako střední spíš sahají po těch lécích, že nejsou naučení si uvařit ten čaj, ale to záleží asi kde nebo kde se člověk pohybuje, je to fakt různý. A já teda opravdu si pořád myslím, že v Čechách ještě těch bylinkových krámů a vlastně lékárny jsou plný bylinek, zaplať pánbu za to. Doufám, že nám to Evropská unie, která jsem někde četla, má nějaký tendence toho regulovat, doufám, že nám to nechá. Protože já, když jsem začala ve Spojených státech a měla jsem zájem průdušek. A nějak jsem nešla doktoru, měla jsem svý antibiotika, prostě jsem si to diagnostikovala, to bylo jasný. A teď jsem se snažila v lékárně sehnat bylinkový čaj. Nemožný naprosto. Tam ty lékárny jsou jakoby spojený s drogériem a jsou to ty řetězce, je tam nevím, 3 druhy, po celých státech jsou jenom 3. A ve všech mají prostě jediný bylinkový čaj, který jsem se hnala, byl čaj na spaní, kde byla jako medunka a heřmánek a nějaký jakoby ulevující byliny. A já jsem jim právě říkala těm, tam je jakoby vždycky ten pultík s tou, ten má drogerie, kde se dá koupit i spousta léků, co u nás nedostanete bez předpisu, tam si je můžete koupit, jaký ty odkašlávací silný léky na uvolňování hlenu. A já jsem se ptala toho lékárníka u toho pultíku potom, jak to je jako sámoška, proč tam nemají žádný bylinkový čaje. A on říkal, no, že oni mají nařízený sortiment. Že prostě, jako ono je tam seženete ty čaje, ale buď si nemusíte najít nějaký úplně specializovaný bylinkový obchůd, který je někde, nevím kde, když ty vzdálenosti jsou tak velký, anebo nějaký supermarkety jiného typu, mají tam nějakou jako biokoutek, kde se dá něco jako sehnat. Ale prostě není to normální. Takže já jsem si vařila čaj na spaní celou dobu. A bylo to docela dobrý. Byla jsem za něj ráda, ale sehnat jako bylinkový čaj, to je prostě úplně jako, to je když já nevím co. To je naprosto exotika, jako. Přitom tam, že jo, Amerika je plná jako přírody a bylin, no. Tak doufám, že se takhle nedopadneme, protože... Teďka je tady, myslím, docela boom těchto propozit. Druhý problém je, aby se z toho nestal podobný biznis jako vlastně z těch farmaceutických, jako z těch chemických přípravků. Protože často pak zase, když přijdete do toho krámku s tou jakože zdravou výživou, tak nevím, jestli platí ten argument, že je to tak strašně drahý, protože je to zatím pro úzkou skupinu lidí, anebo jestli je to opravdu zase jenom další biznis, jako jak vydělávat na nemocných, jo? Protože opravdu to jsou prostě bylinkový čaj za Heřmánek bio za prostě 89,50, si myslím, že jako je... Jsou nějaký značky, které jsou ještě levné, ale není to bio. Takže člověk musí hodně hledat jakoby přijatelný cenově ty bylinné přípravky, už začíná být taky hodně drahý. Hodně se to zdražilo, teď jak šlo DPH nahoru. A mě tendence z toho udělat jako vědeckou věc, nebo jakoby elitářskou věc, jakoby to, tu znalost vlastně těch, jakoby, těch našich tu znalost našich babiček, tak z toho udělala právě jako něco vědeckého, něco jako elitářského. Že moje sestřenice právě před 10 lety začala studovat dokonce jakoby zkouškou bylinkářskou právě v Kanadě. Jo, a my jsme si všichni smáli, jsme říkali, co se tam učíš, jako učí se právě třeba ty heřmánkový čaje, nebo jak jako léčit. Jako, a ona říkala, no ale tak si to srovnej, že jo, to, co je u nás prostě úplně normální v té střední Evropě, každý jakoby ví, jak se nějak tohoto používá, tak to tam prostě úplně absolutně vymezilo. A takže z toho dělají jako specializované věci a pak ten člověk je samozřejmě jako vážený doktor na přes bylinky. Což je jako na jednu stranu je to dobře, ale zase to jako ukazuje na tendenci z toho dělat prostě. Vzdáváme těch kompetencí, že už se přesunujeme to na odborníky. Já mám, jak jsem mluvila o té lékárně, já mám takovou jako pěknou zkušenost z Nikaraguji, lékárny. Tam byly samozřejmě, co bylo nějak nevolno. A lékárnice jako byla super a vzala takhle jako 4 balení prášků a od každého nám prodala 3, dala to do pytlíku a řekla černý, berte tak, zelený tak a tak jsme tušili, co to je. Ale bylo to prostě, nedala ti celý balení, jo, který bychom vyhodili zbytek, dala ti jako na to, co bylo. Ale přežili jste, jak vidím. Myslím, že to nakonec nejedla.
Jistota. Ale taky náhodou v těchto těch středoamerických zemích toho nemají moc. Těch, nemají vůbec žádný svoje léky, prostě americký vliv tam je vidět. A ty jejich byliny tam nejsou dostupné. Jako kdyby si člověk chtěl koupit, já nevím, šalvěj nebo něco, co tam roste, tak tam tak nemají. Taky, takže jako už tam ty lekárny začínají být. Bychom neměli řešit problémy Střední Ameriky nebo Severní Ameriky. Ne, ale jako my jsme Ameriky tady se bavili o té globalizaci, zajímá, to, že, se děje tady, no, že jako ten vliv těch farmaceutických firm je všude stejný a někdy příliš silný. My ještě vlastně máme uchovaný nějaké ty tradice, no, takže by to chtělo je udržovat a předávat. Vlastně ty Spojené státy nás neustále nutí, abychom jejich problémy řešili, že jo, a platili. To je jako jasný. To jsme tady právě naši, bavili o kukuřici. To jsou naši spojenci a náš vzor. Já jsem chtěl ještě říct jenom k tomu, snad existuje nějaká literatura, teďko vychází obrovský množství knih, jako byly ty báby bylinkářky, že jo, který měli velký know-how jako po staletí. I když si to asi tajili, že jo, protože to bylo jejich živobytí, ale rozhodně něco někam prosáklo, no ale tím by se kazil ten kšeft, že kdyby lidi třeba věděli, jak si pomoct nějakým, a museli by taky sbírat třeba ty bylinky, to by bylo vítaný, no. No nejvíc se kazil ten kšeft, když se nemluví o těch příčinách těch nemocí. Jakože mě k tomu napadá, když se místo farmaceutický průmysl pochopí, že chemický už lidi pochopili, že jim to škodí, tak přejdeme na to bylinkový, tak začnou rychle vyrábět bylinkový a budou nám říkat, jak je to zdravý a bylinkový. Ale ten problém je někde jinde, že jako lékaři a lidi, kteří pomáhají lidem se zdravím, by měli mluvit o tom, jak předcházet těm nemocím. Třeba takový krásný příklad je absolutní epidemie kandidózy v plísně. To je věc, která v tuhle chvíli podle statistik postihuje každou 8 žen z 10 v Německu, v České republice. Prostě není kandido za to, že někdo touží kandidovat. To spíš může, no. Jsou různé druhy plísně a hlavně ženy pak mají třeba problémy s tím otěhotněním, když tím dlouhodobě trpí. A 8 žen z 10 má tenhle ten problém. Vtip je v tom, že to způsobuje, že ta kandidóza je způsobená přemírou konzumace cukru a vůbec sladkých věcí. A tady se opravdu desetiletí dvě. Strašně dlouho se o tom nemluvilo a ti gynekologové pořád dokola tím, že nám předepisovali ty čípky, tabletky, ty prášky na to vyřešení té kandidózy, což se vyřešilo asi tak na 2-3 týdny. A v momentě, kdy ta žena vůbec nezměnila životní styl a jedla pořád to samé sladké nebo moučné a tak dále, tak vlastně se jí to pořád dokola vracelo. A tohle opravdu se týkalo prostě tisíců nebo desetitisíců žen. A ten biznis toho, když se podíváte dneska v lékárně, co jsou tam ty hlavní přípravky, tak jsou to věci na bolesti v krku a tak dále. A tyhle ty candy stop a candy něco, candy. Jsou to vlastně, tady ta epidemie plísně způsobená stravou. A strašně malé procento lékařů už o tom začíná mluvit. Ale co, jako vlastně nejlepší způsob bylo tím, že nám radit, aby začali jíst jinak, aby přestali jíst bílou mouku a cukr. Ale zase se doporučuje si kupovat, ale zase jim spousta lékařů doporučuje kupovat ty přípravky, které různě jako zlepšují pH prostě a odkyselují ten organismus. Zase jsou to často ty přípravky, místo aby jim doporučovali tu úplnou změnu stravy, nebo aspoň částečnou. A to je jako jeden příklad za všechny, jo, kdy vlastně hrozí to, že se jenom ten jeden biznis nahradí tím druhým. Se léčí symptomy a neřeší se příčina. Přesně tak. Já jsem teď narazil v nějaké četbě, nějak se tomu asi chci trošku věnovat, vůbec jako historie cukru rafinovaného. To je opravdu síla, to počínaje v otroctví v Jižní Americe a tak dále, a dneska ty koncerny, že? Tak to je jeden z největších teda zabijáků z dějin. Takže ten nerafinovaný cukrát tak dělá, no to je furt to tež. Číňani to můžou tady vylíjet. Jenom jedna krásná kampaň, která by zachránila životy tisíců lidí. Ale ten cukr jako není jenom to bílý, čím se dáváme do čaje, ale hrozně moc obsažený ve spoustě jídel a nápojů,
což je jako epidemie obezity, která je jako řekněme celosvětová, taky u nás myslím, že postihuje hlavně mladší generace a je to opravdu problém těch přesazených nápojů, že prostě 7 kostek cukru v jedný, já nevím, jestli to je litr nebo půl litr Coca-Coly a podobně. Tak a teď to jsme se tady taky bavili jo, při naší besedě, když jsme se bavili o kvalitě a o těch školách, tak prostě zásadní problém těch nápojových automatů ve školách. To je zase kšeft. Ve všech školách si děti mají prostě možnost tohle koupit. A nejen to, ale i další cukrovinky, čokoládový nějaký a další. A to je prostě úplně ten návyk, je tak velký, že potom to je fakt návykový. To je jak nikotin nebo kofein a tak dále. Tak potom prostě děti jsou nejzranitelnější a další opatření by bylo jako zakázat ty, prostě ty nápojové a cukrovinkové automaty ve škole a i dokonce tady byl padl nějaký návrh, teď jsem to zapomněla. Omezovat prostě, aby to, jak si děti kupují jídlo v té škole aspoň, když už a ve spolupráci s jídelnou samozřejmě nebo s tou. No a to je další věc, ale jakoby paní Slimáková právě i navrhovala to, jak ty děti teda aktivně zapojit třeba do přípravy jídla. Říkala, že má se svými třemi dětmi zkušenost, že když doma se účastní pečení, vaření, přípravy, že je to i baví, je to, pracují s barvama, s různýma konzistencema, plácají si tam něco, pak se to upeče, je to vidět, tak vlastně získávají jako takový proaktivní přístup, že si to tak často třeba nebudou dávat, nebo že jim to vlastně, i ty chutě jim to vytříbí, takže jim to pak ten junk, ta hnusná strava jim nebude chutnat. Ale to je dlouhodobá věc a vlastně začíná to i v těch rodinách. Já bych i propagoval, aby lidi víc pili normálně vodu z kohoutku. To je, jak jde, že jo? Já bydlím na Smíchově a tam máme opravdu dobrou vodu. Jo? Co se províjí, co na čaj, na kafe a tak. No ovšem to zase těm obchodníkům jako je na obtíž. Já když jsem byla malá... Úplně zdražila 100krát, že jo, za 20. No samozřejmě, víc je třeba i využít, když se z nich plakuje a všechno. A nejvtipnější, že tu kohoutkovou tu kampaň má Veolia, že? Která rozdává karafy do restaurace, je to vlastně cool. A má to kohoutková.cz, že jo, tu kampaň na internetu, prostě je to Veolia, která nám vlastně vzala, řekněme, většinu našich potrubí a to na tom zdrojů vody a vydělává na tom kampaň kohoutku. A takže jakoby... Naši no. Páni prodali, že? No, nebo dali spíš, já mám pocit, že jsme jim to snad i dali úplně za hrozně málo. Ty balené vody, to je jako v obyčejný, jako no. Bublinek a to. To je jeden z největších kšeftů samozřejmě, že tam se udělá nějaká stáčecí linka a nevím co. Z kohoutku. A jako prostě... Ale některý jsou opravdu z kohoutku. Některý jsou z kohoutku. Ano, takový kohoutku. Ano, 3 koruny třeba, tak to je ta flaška možná. Myslím, že Bonakva zrovna je, že by to chtěli nějak zakázat. Nepodařilo se to. No a to je, jako když mluvíme o tom, který kroky by měl člověk jako v tom životě. Tak myslím, že základní věc by byla zpomalit, protože jenom když si představím to všechno, o čem mluvíme, připravovat s dětmi jídla, mluvit s nima o tom, jak se to léčit se pomalejším, léčit se pomalejším způsobem, to znamená, že nepotřebuji být za 2 dny zpátky v práci, ale že mám na tu chřipku skutečně týden. Tohle všechno, když se člověk jako snaží opravdu dostat těm jako zdravým postupům, tak moje osobní zkušenost je, že jsem prostě v bankrotu, protože vlastně, když se tak pak snaží celá rodina, tak buď musíš se opravdu extrémně uskromnit, ale není to jako slučitelný s tím životním stylem, který se tady nasadil, který jako, kde se má pracovat 10 až 12 hodin denně a být stále na telefonu a nebýt k dispozici té rodině, která vás... Ono to všechno totiž, tohle to jako vyžaduje čas a klid, ty všechny úkoly, úkony. Takže to, jako kdyby to člověk chtěl propagovat do celé společnosti, tak by zároveň musel propagovat nějaké jako snížení pracovního nasazení. To nás čeká teď následující měsíce, budeme bavit o práci. To určitě souvisí. A já myslím, že to má to že to třeba základní příjem, nebo něco takového by to mělo. Ale ono
ono to souvisí i tím, že vlastně tu práci potřebujeme, aby jsme víc vydělávali, aby jsme si mohli všechny ty věci, co nám ta reklama vnucuje, koupit. Takže... Kdyby jenom, tak potřebuji nějaký úplně ty nejzákladnější věci, nebo teď si myslím, abych vůbec nechci hledat. Jasně, ale že ta závislost je vzájemná. Že? Když budeme mít kupovat, tak možná nemusíme až tolik pracovat. A tak sežníte práci na 3 hodiny, abyste zaplatil nájem a jídlo? No, neseženete. Nebo nějakou takovou... Uskvateru. Uskvateru. Ale... Přepadávat banky, no. To je pak, že nepojistuje. To by šlo. No, to by šlo. To by šlo. No, to by šlo. No, to by šlo. Řada spolupnosti. Jednou za měsíc. Prosím. Já jsem, můžu to přehodit na jinou kolej trošku, pokud je o tu stravu. Já v podstatě jím jenom zeleninu. Ne proto, že bych byla vegetarián, ale protože se mi to nějak stalo, moje tělo to chce. Jo, ale kupujte zeleninu v obchodech, kde je ta zelenina stejně jakýmsi způsobem vyhnaná. Takže je chemicky pěstovaná a vyberte si mezi masem a zeleninou. No, takže. My jsme se tady o tom bavili na začátku, se tady možná ještě nebyla, že opravdu... Já jsem seděla vedle a nevěděla jsem, že jste tady. Jo, my jsme nebyli vidět. Tak tam opravdu ta paní, co tady doporučovala změnit úplně životní styl, začít tou stravou, tak opravdu doporučovala hledat si toho svýho farmáře, což zase... Říkáč, chce to čas, jo. Po Praze jsou teďka už nějaké možnosti, taky se tady bavilo o té kvalitě, že některé ty farmářské trhy, tam jsou podvodní prodejci, kteří to nakoupí, ale že prostě, když si člověk dá tak čas a zeptá se těch lidí a třeba si tam i za nima zajede teda nakonec v nějakém čase, anebo i to zkouší podle chuti, obchází to, tak prostě najde si svého dodavatele a vlastně je to i daleko levnější než v tom supermarketu, kde je to vyhnaný chemii. Ale jako zase chce levnější to čas. Na množství nebo jako kvalita cena? Nebo jak ne, poměr cena kvalita je mnohem lepší teda. Ale ne celoročně samozřejmě, bohužel ty potraviny jsou sezónní a v zimě žádný farmářský trhy skoro nejsou a co je tady v Holešovický tržnici k dostání, tak to taky nemusí být jako to zdraví, nebo bio, nebo domácí, ale prostě je to taky to z těch překladišť. Člověk neví, odkud to je pomalu. Tak, a to se pak třeba člověk i musí smířit s tím, že nebude mít všechno nebude celoročně. Nebude mít celoročně všechno, což jako rajčata prostě v zimě. Pro spoustu lidí krok zpátky a krok do nějakého jako horšího životního stylu. Což je něco, co se asi taky musí změnit, protože to není jako trvale udržitelné mít prostě rajče každý den na stole, když neroste. Je to moderní, je takový jako dostatečný ty reality, že jo? Ano, Maško, zajdi do lesa za jahody. Jahody, celoročně. A oni ty rajčata v zimě jsou stejně hnusný v tom supermarketu. To stejně nevíš. Celý rok, jo. Ale v létě dostanete od těch lokálních pěstitelů fakt dobrý rajčata. To už člověk pozná. Ale holci musí poběhat ty trhy, no, po Praze. Existují takový ty bedínkový systém. Nebo ty bedínky, co se tady zmiňovali. To je docela dobře. Jsme to vlastně nějaký jeden čas provozovali z našeho krámu. A tam to je tak, že prostě každý týden přiveze farmář, co zrovna mu roste, takže v zimě je to zelí, brambory, cibule, že, nebo takovýhle věci, a pak v sezóně je to pestřejší, no ale cenově to bylo fakt docela dobrý. No, to se mi jde levnější než kvalitní. No mě teda pan Karel Vítek, který agronom, který tady mluvil na té naší přednášce, tak úplně vyděsil informací, že pokud budete nakupovat jenom z hypermarketu nebo jenom z toho běžného jako systému, tak sníte za rok 5 až 6 kg pesticidů. Což je opravdu na to, jako si dát každý jaro výraznou detoxikaci, protože to jsou strašné dávky. Ale teď jako zase, jo, jak člověk, který žije v centru Prahy, má náročnou práci na čas, jak může prostě nahradit ty velké obchody. Asi jeden způsob jsou ty bedinky. Detoxikační čaje. Zase se dá prostě požadovat po tom systému, už teda funguje aspoň to, že ty zeleniny je původ země, odkud to je.
ale není tam třeba, jestli je to pěstovaný ve skleníku, jestli je skleník vytápěnej nebo nevytápěnej. Takže to jsou taky důležité informace, které jednak říkají o té kvalitě, ale i třeba o ekologické stopy. Můžeme otázku, nezvyšují třeba ty bedinky víc jakoby tu, na tu dopravu, nebylo by lepší třeba do nějakého malého krámku, který už to bere rovnou od těch malých zemědělců? Ten systém je většinou tak, že je nějaké odběrné místo, jo. Kam to ten jo, tam si ty bedinky vozejí rovnou do bytu, nebo co? To taky, anebo jsou místa, ale odkud se to nosí. My teďka vlastně připravujeme projekt, který se zabývá mimo jiné i klimatickýma dopadama potravin. Tam se ukazuje, že vlastně to dopravní zatížení na krátké vzdálenosti nehraje téměř roli, že daleko podstatnější je způsob pěstování. Právě když je to na poli nebo ve skleníku bez vytápění, tak je to mnohonásobně přijatelnější než ten skleník. A čím dokonce to vytápění jako škodí, nebo spotřeba paliva, jo. Ekologická stopa. Ekologická stopa. Jo, takhle, já jsem myslel, že to je nějak nezdravé, nebo... No, to je otázka. To je jako s geneticky modifikovanými potravinami, jako ze spoustou věcí, kde vám, jako ze zářením telefonů do hlavy, jako i spousta těchto věcí, kde vám ještě nikdo neřekne, kde neexistují jako ověřené studie na to, jak to vlastně je. GMO někdo zakazuje, někdo povoluje a zatím nikdo jako neodhalil přímou souvislost. Nějakou... Myslím, že už na to nějaký výzkumy jsou, no. Ale nemám to... On se to pak vyvrací, že jo? Tak je jedna vlna, že řeknou, co sádlo je naprosto něco šíleného. Pak zase máslo je něco naprosto šíleného. A pak jako, že rostliny, to je největší svinstvo. Záleží na tom, kdo si ten výzkum. Ale já bych k tomu jako dodal, že hodně asi je to individuální. Že záště my třeba starší, nechci to zakřiknout, musím to zaklepat, že jako možná ještě máme nějakou tu ochranu nebo nějakou imunitu ještě ne tak zničeno jako ty mladší samozřejmě, protože to se furt sčítá, že? Takže já si dovolím k těm lékům ještě tak poznamená, jakou snad to na mě neprozradíte, jakou věc. Jsem měl nějakou mozkovou příhodu, dokonce dvě vlastně, a předepsali mi nějaký lék, dosti drahej, jako proti srážení té krve, že? To. A přepsali mi ho dvakrát denně. Já jsem tušil, že asi to dělají jako tak, jo, že to trošku nadsadějí, aby měli jistotu, že se mi to nestane. Tak. No a já jednak z finančních důvodů, jednak z takových důvodů, protože samozřejmě ty léky mají vedlejší účinky a tak dále, tak užívám jenom jeden, jo. Doufám, že to teda na mě neprozradíte, už asi rok. A jako zatím se nic neděje. No, tak to byl víc. Už to víc celý svět. To lidi takže to zatím mě neodhalili, no. Takže jim kazím kšefty, no. No. Nedávno bylo na jednom světě... Takže trochu sledovat to vlastní tělo, že jo? No, taky. Na jednom světě nemutovat. Byl dokument, jmenovalo se to Ne v příbalovém letáku off the label, to bylo americký a bylo to o tom, jak farmaceutické firmy testují psychofarmaka ve státech, zase se, ale tam bude nějaká spojitost s Čechama, já vám to pak řeknu, na dobrovolnicích, jo, a byly tam příhody, příběh asi 6 lidí, jeden z dobrovolníků byl veterán z Iráku, na kterém to zkoušelo ministerstvo veteránů, jako léčbu, místo by prošel třeba nějakou terapii, tak na něm zkoušelo ty jména, různý ty, teď jsem úplně zapomněla všechny ty psychofarmaka, ale bylo tam hodně. Byla na to dokonce jedna speciální klinika, která se jmenuje Mayo, a pak pan Mrázek, který tady minulý týden vystoupil, který byl v debatě i po tomhle filmu, tak říkal, že se prý něco takového chystá v Brně, ta Mayo klinika na testování psychofarma na dobrovolnicích, tak tam to bylo tak, anebo to bylo potom netestováno na už duševně nemocných, což tam bylo označeno za neetický, že na nich zkoušejí, až vlastně vzniká takzvaný koktejlový mix,
kterýmu jste možná ušel, že vlastně ty léky, jak ta kvalita a ta kvantita, tak se prostě smíchá a ten člověk jakoby může umřít na tou intoxikaci. Protože se neřeší to, kolik těch léků ten člověk bere. Prostě tam byla paní, která si sedla a 4 hodiny jenom polikala z jedný, tam měla celou tašku. A nebo pak tam byly případy daleko horší, kdy ti dobrovolníci v vozovkách byli na tom tak špatně, že spáchali sebevraždu a nějakým jako hodně brutálním způsobem, který tam byl popsaný, a vám ho tam tady popsala nebudu, protože to jsem už musela zacpávat uši, takže vlastně co to s nima dělá, s těma lidma. Ale mrzelo mě, že na té besedě, já jsem pak z ní odešla, protože už to bylo moc pozdě, už jsem byla nějaká unavená, nezaznělo to, co to bylo za dobrovolníky, jo? Proč do toho ti lidé šli, že vlastně... Já jsem viděl reklamu na internetu, že hledají dobrovolníky s depresí na... A to je jeden typ, ale pak to jsou to lidé, kteří se tím normálně živí. Oni nemůžou sehnat práci, nechtějí se zařídit do toho systému, kdy máme být jako roboti a prostě jet tak, aby jsme na všechno vydělali a všechno rychle stihli a děti všechno. Ten tlak je velký, jo? Takže oni jako říkají, ne, prostě už v tomhle nechci žít, ale ta práce není, tak prostě oni se jdou nechat testovat. Já opakuju, jak to mají ty firmy zkoušet, jo? Já vím, dokonce ale, tažení, jako, aby se chránili zvířata, že kosmetické. Já vím, že se musí zkoušet, ale musí to být opravdový dobrovolník. Já vím, ale musí to být opravdový dobrovolník, tohle hyenismy. No tak mi to řeknete konkrétně, jaký pravidla. Na čem to mají zkoušet? Pokud já vím, jestli dovolíte, pokud já vím, tak v Americe se to zkouší na vietnamských veteránech od 60. let. No, určitě. Ne, no, to je známo. No, jako je vtisně, a tady právě se to bude zahájilo taky, obávám se toho, že tady bude hodně adeptů, teda jako začne být hodně adeptů. Na bezdomovcích. Taková kniha, na penzisté. Nebo jsou i různé stránky webový, že o chování firem, černá kniha značkových firem. A tam právě byly zdokumentovány nějaký příklady podobné z Maďarska, to byly firmy jako Bayer nebo Pfizer. A já si ty pravidla přesně nepamatuju, ale na to je normálně kodex jako na chování lékařů, že ty taky nemůžou. Že nesmí mít třeba diagnózu na tu nemoc. Nesmí být na tu diagnózu. Oni tam ještě jde o to nejenom, že zneužívají ty lidi, tam byly taky nějaký případy sebevražd na Maďarsku, ale že vlastně ty zkoušky jsou neprůkazné, protože nemají to, oni musí dělat vždycky ty sety jeden na slepo, že vlastně ani neví ten zkoušející. Jestli bere placebo nebo něco. Takže prostě tam ten kšeft jde přes mrtvoli v těchto oblastech. Já třeba beru ještě další, kromě mnoha dalších léků, ještě další lék jako proti vysokému tlaku krve, který možná ani nemám. A tam právě, o tom jsem tady minule, myslím, mluvil, že za to jsem platil velké peníze, pak mi řekla ta slečna tam v lékárně, že můžu brát něco, co je zadarmo, nějaký to generikum nebo mnohem levnější, takže to užívám. No a k tomu je příbalový takovýhle leták, jo, a tam je opravdu velmi pečlivě vypsáno vedlejší účinky, jo. To jsou velmi časté, extrémně časté, mírně časté, vzácné, velmi vzácné. Jo. A kdyby to člověk měl nějak tak jako bázlivě prostě posuzovat, tak by vůbec ale nemohl užívat, protože tam je třeba 20 příznaků, včetně jako smrtelných. Jo, oni to dělají sice poctivě, no ale tak to je prostě. Každý lék je vlastně v podstatě jed, neboli účinná látka, který ovšem v tom těle něco dělá i jako co by neměl. Vy jste to tady zmínila, myslím, že vy jste to tady zmínila minulý týden, že začíná být čím dál častější, i se o tom dočteme na internetu, že ti penzisté odcházejí z lékárny s prázdnou, protože prostě lékárník jim řekne ten doplatek a oni řeknou, na to nemám, a ona za nima křičí, počkejte, to musíte brát, teď jako, to nemůžete jako s tím vytržit. Vím o paní, která
odcházela z lékárny, protože se rozplakala a řekla, že nemá na léky, které jí byly předepsány. Důchodkyně. Ale bylo by dobrý sledovat, tyhle lidi možná se dožijou i vyššího věku, než ty, co to užívají, jo? Jenže to už... Já právě nevím, tohle už je fakt hazardování. Mě na tom zaráží, no, kde? Co si tahle ta společnost nechá všechny, protože to je jasný překročení ústavy, že tady je napsáno, že lékařská péče je zdarma. A ten Heger si tam dělá opravdu, co chce, občas odbory udělají nějaký protest, kde přijde 200 lidí a prostě necháváme umírat svoje prarodiče, protože nemají na léky. Což je jenom jedna z těch oblastí, že strpíme, že kupujeme, že máme dražší potraviny než všechny okolní země a v horší kvalitě. Takže lidi pak jako třeba, když bydlí u těch hranic, tak jezdí nakupovat jídlo do Německa. Což je úplně absurdní, že? Kde mají jako trojnásobně, čtyřnásobně větší platy a mají stejný ceny jídla. A my všechno tak jako, tak co se dá dělat, že? To mě taky zajímá. Říkám si, ještě není tak zle, nebo je tady něco, my jsme utěšováni, že v Bangladeši jsme jim mnohem hůř, že jo? A že nejsme tam, kde jsou války, etnické konflikty, nebo zemětřesení a tsunami a záplavy těžký. Já nevím, na co čekáme. To je národní mentalita, no, to se jako nesmělo říkat, ale to vidíme na všech těch národech vlastně. Historicky to pokračuje, že? Maďaři asi mají jinou mentalitu, i Slováci mají jinou mentalitu, Poláci mají jinou mentalitu, Němci jako ty musí jít za hubu, že jo, tak ty jako to jako to. Ale jako Angličani, Francouzi, Italové, Řekové, že jo, no, nejvíc mě baví tady ty neuvěřitelný keci, jo, který slyším, jo, ty Řekové, jak jsou takový jako pracovitý a houževnatý a že za to nemůžou prostě. Jak je prostě ta Unie ničí a že jim nechtějí půjčit a prostě neskuteční keci, který teda jednak zaznívají z médií, nebo že zaznívají od řeckých politiků, tak to je samozřejmě, že neřeknou, my jsme to rozkradli pro Šustrova. Ale je jako třeba v těch diskuzích, jo, od obyčejných jaksi našich spoluobčanů, neuvěřitelný keci. Jako a nikdo to nevyvrací, rozhodně to nevyvrací média. Téma, který teda už jsme hodně mimo, já už jsem to taky zavěl trošku mimo, ale s tím Řeckem my na to chystáme seminář a vydáme k tomu nějakou knížku. S těma kecama je to trošku jinak, nebo jsou keci z různých stran, ale to je teďka na tuhle debatu opravdu moc velký sousto. My vám půjčíme a vy musíte si odebrat ty ponorky z Řemecka a tak dále. Jo. Jinak prosím vás pěkně, pokud o potravinách, já jsem se do toho nechtěl moc pouštět, ale to je otázka ekonomická, protože už od 30. 40. let vlastně my pěstíme potraviny, které jsou sice vysoko výkonné, ale nekvalitní. No, to znamená, že třeba pšenice, která původně ty druhy pšenice měly kolem 30-40% lepku, což je vlastně ta bílkovina, tak dneska má 80. A ona, jak se říká, lepí střeva. Jo. To znamená, my vlastně ty potraviny, my sice uděláme ekonomické potraviny, ale oni nejsou příliš pro člověka jaksi blahodárné. Jinak tam jste hovořili o bílé mouce, bílém cukru. To byly původně vojenské potraviny, aby to vydrželo, že? Protože když to obilí obrousíte a nebude mít tu biogenní složku, to, co je teda živý na té obilce, bude mít tam ten vnitřek, no tak ho v pytli můžete vozit prostě na polem v pytlích, že jo, 3 roky a nic se tý mouce
ne, ne, zrovna ten cukr, že jo, rafinovaný cukr, ani ta myš nejí, protože je to prostě už vlastně chemická sloučenina, jo, čili vždycky musíte jít k těm, jak si řekl, těm základům. Jinak v Evropě je nás 500 milionů, přes 500, tady se dějou s dotacema a s pohybem potravin takový zvěrstva. Já vím, že to dával pan profesor Keller na přednášce k lepšímu, jak ten kamion vajíček, který jel z Holandska do Španělska, se srazil s kamionem, který vezl vajíčka ze Španělska do Holandska, někde ve Francii. Jo. Známá je věc ta, rozumíte, bramborářská oblast v Německu je dole, tam ty písky kolem Stuttgartu a tak dále, a oni tam vykupou brambory, dají na nákladák, odvezou je až do Hamburku, kde se z toho udělají ty lupínky a zase to přivnou zpátky. Že? To znamená, tam je někde problém, že tam není zdaněná ta nafta, není tam zdaněný ten pohyb těch lidí, protože by se toto nesmělo prostě vyplácet. To je, rozumíte, problém, který je další věc, která je velice složitá, dotace. Podívejte se, když půjdete do krásného Bavorska, tam přijde jeden na statek, kde ten, je to tam malebný, jo, pán statkář má prostě 30 hektarů, má na dvoře Mercedesa a vyrábí prostě ty samé věci, vyrábí vepřový, brambory, mlíko, to znamená, že on má nějaký nadbytečný dotace, jo, než u nás. Jo. My máme už tady asi nejnižší. Víte, všude to obchází. Třeba polský rolník neplatí sociální, neplatí zdravotní, jo? To znamená, že on má podporu od státu, takže jeho potravin na tu jednotku musí být lacinější. Jo? To znamená, že pokud máte volný trh, tak prostě ten člověk se tady nemůže uživit, nehledně na to, že tady ještě jsou takové disproporce, jak se zničili to státní a ten zemědělský sektor, je ty jezeráci. Taky tady přes 100 000 hektarů leží ladem, roky. Jo, to znamená, kdyby se na tom pěstovali aspoň třeba ten japonský topol a aby se to pálilo, tak je to daleko jednodušší, než to nechat prostě zarůst. Jo. A potom tady kolem Prahy byly krásný, prostě želinářství, to všechno zmizelo. No, já tomu nerozumím, jestli teda ta cena té práce to zničila, přeci tam se taky pěstovali rajský papriky a ty všechny věci, jestli to je jednodušší dovést. Asi je to taková divná doba a potom taky bychom měli jíst potraviny tam odsud, kde jsme. To je strašně důležitý. Tam třeba tady slečna, to teda s dámy mohlo zajímat, hovořila o té kandidóze, což je věc, která je velice nepříjemná, protože jako velká plocha do ženského těla je pochva, která je chráněná kyselinou mléčnou a toto je strašně porušený jednak špatnýma hygienickýma prostředkama vůbec. Jo. Tam je zajímavý babský, jsem teda tuhle s jedním gynekologem, jsme o tom mluvili, mám kamaráda, on říkal, že nejlepší na to je jogurt, ale bez marmelády teda. Jo. Což je teda, jako bych řekl, protože to není otázka plísně, ale kvasinek. No. Prostě, rozumíte, to jsou lysozimy, které ty všechny otvory do těla jsou chráněny, oči. Jo. Je to, když máte takového toho malého psa bílého, tak on má na té srsti takový červený kolem očí a tak dále. To je právě ta látka, ten lysozim, který chrání všechny ty otvory do těla, ať je to pusa, ať je to nos, ať jsou to oči, uši prostě tam všude jsou, v tom mazu je tato látka, která zabraňuje v podstatě průniku. To je podle mě spojený s tou stravou. No jistě, a my teda, prosím nás pěkně, jsme opravdu potržení, protože se živíme divně. No, nechci říct prostě, a není to otázka ani vegetariánství, já se to zajímám, protože kilo masa vyrobíte jako 12 kilo obilí, na to potřebujete, jo? To znamená, to je neekonomické. Jo? Ta nadmíra masa, každý den maso je špatně, jak pro člověka, tak pro tu společnost. Jo? No všechno ty otázky, a všechno je to na tom zisku. Jo?
To znamená, jak do těch potravin, tak do těch léků, jak tam sáhne ten pazour toho korporátního, nebojím se říct, fašizujícího kapitalismu, tak prostě to špatně. Pokud nezničíme tento korporátní fašizující kapitalismus, tak on zničí nás, to jsem neřekl, já jsem tuhle někde viděl napsaný a krásně to řekl i jeden ekonom, který pochází, myslím, že Schumpeter, rakouský ekonom, a ten řekl, že kapitalismus je tak výkonný, že nakonec zničí tu demokracii, na které je závislý. To je jeho princip. Jo? A to už řekl v roce 1942, to postuloval. Takže my vlastně asi budeme muset ten systém nějakým způsobem prostě předělat vůbec. Protože o lécích, jsou na to návody, my jsme s panem tady hovořili o tom, že ty jižní země, to znamená ty, co jsou, my jsme teda ten západ, Čína, Indie, Jižní Amerika a tak dále, každá na to jde jinak, ale každá to už dělá tak, že se tu této pasti chce vyhnout. Je to prostě, že tam do družstevnictví a tak dále. Prostě ten zisk za každou cenu a růst každý rok prostě musí přirůst věci. Prostě. To je cesta nikam. To je prostě slepá ulice, která končí asi nejspíše nějakou válkou nebo něčím takovým, protože co se bude vyprávět, ty bohatí si to nebudou chtít vzít. A není cesta revoluce, protože zase přijdou, vzpomeňte si na rok 89, zase, když bude nějaký otřes veliký, tak si tam dostanou parchanti ti samý, prostě nějaký jiný převlečení, to je to jedno. Ty hodní, víte, když se pojďte v tom politickém systému, nahoru se dostanou grázlové, jo? Protože kdo nemá ten, teď se zrovna mluví o tom, tohle jsou strašně důležité věci, protože to je politika, to není. Hovoříme o farmacii, o zemědělství, o potravinářství. Cokoliv, co projde velkým potravinářským podnikem, je zkažený. Tam byste viděli, když tam budete na jatkách nebo kdekoliv jinde, přestanete to jíst, to je prostě materiál, to jako tiše budete zvracet v koutku, to je prostě opravdu malé, co se děje s potravinami. A to nestraším, to není proto, kdybych si tady jako vyprávěl nesmysle. Jsou málo, který ty podniky mají dneska ještě takovou jako ten přístup, že prostě oni tam namíchají, rozumíte, co se týče zisku, jakmile je to schovaný, tak je tam něco špatně. Jo? To jsme tady mluvili o Pangasiuse, ale to nemáte jedinou uzeninu a tak dále. Já to nechci všecko, zaplať pánbů, že... Nemusíš říct všecko. No, jsme rádi, že jsme tady, že si můžeme vyprávět, že tady jsme, víte, že máme dvě nohy, dvě ruce a vidíme a slyšíme a tak a zatím, jo. Takže jsme v podstatě šťastní lidi. Já to tak vidím docela dobře a nemá se člověk jako tlačit dolů, no, protože my vytváříme tu skutečnost, jo, o to všechno je vlastně, jo, vytváříme si to, no. Takže si vlastně děláme to, co si děláme, tak asi děláme špatně, jo, nechtěl jsem se tak pouštět, ale zkuste mě uzatřit. Některý věci bych radši nevěděl nebo neslyšel, ať mě pán Bůh netrestá. Třeba si vzpomínám na ten fotbal s tím Dánskem. To taky řeknete, že je to odbočka, ale prostě v tom fotbale ten model jak je to v celé společnosti. Jak je možný, že reprezentační tým vede člověk, který na to vyložené nemá a vede to už několik let a má šílený průser. Je to jako prostě v politice v té vysoké. Ale myslím, že máme ještě necelou půl hodinu, pokud chceme dodržet nám svěřený čas. Takže možná, že tohle byl dobrý podnět na to, aby jsme se bavili, co s tím dělat. Jsem vlastně na začátku říkal, že tyhle ty témata mají to dvojí řešení nebo strategii, co s tím jednak samozřejmě
politické kroky, které vedou třeba k lepší regulaci a kontrole, že, co, kvality, ale i těch obchodních praktik. Když Milan odmítá revoluci, no, já bych to taky koupil, neodmítá. Ale druhá věc je i to, že vlastně můžeme teď a tady svůj život a v těch našich kouzích šířit o světu v tom smyslu, těch příkladů jsme si tady uvedli hodně. Já bych ještě, teď jsem mi vybavil jeden příklad právě týkající se toho cukru, o kterém jsme hodně mluvili. Bojkot cukru v Británii v 60. letech 19. století byl první velký, úspěšný spotřebitelský politický čin, kde šlo tehdy o zrušení otroctví. Protože v té době většina cukru, nebo už to bylo to napojené, ale většina cukru se pořád dovážela zejména z Jižní Ameriky, z cukrové třtiny, z plantáží, na kterých pracovali otroci. A v Británii se toho tehdy ujaly některé ty disidentské církve, takový ty metodisti, baptisti, a začali bojovat proti otroctví tím, že vyvolali kampaň na bojkot cukru. A protože ta kampaň byla dostatečně silná, tak těm obchodníkům se to mělo to ekonomický dopad, takže a pak to vedlo k tomu, že 1866 britský parlament zakázal obchod otroky, což ještě neznamenalo konec otroctví jako takového, ale Británie prostě vystoupila z obchodování s otroky. Takže tam vlastně byla zajímavé to spojení spotřebitelského chování a politické akce. Možná, že něco takového by bylo na čase. Ten cukr je taková zajímavá komodita, protože má hodně těch spojení, jak k tomu zdraví, tak i té politice. Pojďte zpátky. Jo? Cukr, prosím vás pěkně, do 18. století my jsme tady žádný cukr neměli. Jo? To znamená, v těchto krajinách se sladilo medem a vy cukr nepotřebujete. Nehledě na to, že jsou rostliny jako třeba stevia, která má vysokou cukernatost, je to bylinka, můžete si to pěstovat na zahrádce. Oni to nechtějí používat, protože by jim to právě vyrazilo ten zisk na tom cukru. Cukr je vlastně látka, kterou vy nepotřebujete. Když přestanete vůbec prostě sladit, nic se vám nestane. Protože v mnoha, od mrkve počínaje, v mnoha vlastně bylinách, rostlinách je cukr obsažen a vy prostě si nepotřebujete sladit kafe. Nebo prostě, když tak jsou to kafe. No i to, ale já bych neodcházel z toho luxusu. Jo? My máme nějaký stravovací návyky. Jo? Já už dneska taky jsem odešel z velké části od masa a tak dále. Ale proč si teda dělat násilí? Nehledě na to, já bych teda, když už jsem takhle jsem se pustil, pustím se dál. Podívejte se, my nejsme všichni stejní. Každý člověk má jinou enzymatickou výbavu. Jo? To znamená, že třeba příkladně mléko jako potravina, minimálně 1/3 lidí ho nemá použít. Protože on pozře mléko, tomu projde nestrávené, prostě, jak se říká, do stolice. A nic z něj nemá. Protože on nemá plnou enzymatickou výbavu, on tak maximálně může jíst nějaký jogurt, sýr, ale pít mléko je pro něj prostě úplně zbytečná záležitost. Jo? Taky proto některý ty lidi mají po mléku zažívací problémy a to není, protože to mlíko je špatný, ale protože prostě ten člověk tomu... Ne, k tomu, co máme dělat. Ano, k tomu bych řekl takhle. Asi jíst to, na co mám chuť. To je úplně nejlepší. To máš zmršenou prostě, bych řekl, chuť. Jo. To už je, ale fakt je, Když budeme jíst to, co
jak si bych řekl, jako se nám bude to, co se nám bude chtít, tak je to dobrý, jo. Jinak ty diety bych jako nevykonal. A co ty glutamáte, ty cukry, tak mě to chutná třeba, že? Ale dobře, tak já to prostě možná, že přeháním, ale to zjednodušuji. A ty jsi myslel nějaký jako politický čin, ve smyslu něco politický jako čin, vědomě, ne? Cukr můžeme vyhnat. Bude to mít nějaký dopad? No jistě, že to bude mít dopad. Tady nám zrušili cukrovary, pak jsme museli tu kvótu. Tady byly v 70. roce postaveny veliký cukrovary, koupili to Francouzi, zničili je vůbec, je prostě, aby dostali tu kvótu a tu, ten cukr si pěstují v Francii. To je prostě zvěrstvo. Já vám můžu doložit... No tak to je jenom další argument pro to, aby jsme cukr nejedli. Tak. Třeba ta stevě chutná jakoby jinak než cukr, a ještě jsou nějaký jiný kytky jakoby svačí než ta stevě. Jasně, samozřejmě. Ale nějak jsem si, že tam právě není žádná ta energetická hodnota, ani se poslední tu energii jako potřebuji. To nevadí. No tak tady bych chtěla opravdu... Já si myslím, nechodit do těch supermarketů nebo hypermarketů. To si myslím, že byl velký čin, kdyby se podařilo nějaký významný segment, protože tam člověk nepotřebuje chodit. To je subkultura. Jak kdo? Někde už prostě jiný možnosti nemáš. Tak musí zavít. Ale ono jako je pravda, že, těch, že vlastně těch hypermarketům se podařilo, jak to říkal Milan Štefanec, to, že nasadili tak nízké ceny u základních potravin, že zbankrotovali okolo, a to už se děje více jak 10 let, ti malí prodejci. Tak a zase jsou tady ty trhy různý, což je celorepublikový, tak, nebo ti pěstitelé, tak prostě zkoušet zpomalit. Ale já nechci nikomu ukázat, aby zpomalil, to je hrozně problematický. Ale chtělo by to i vlastně nějaký... Nedávat jim tolik vydělat, těm supermarketům, hypermarketům. Zákonný opatření, já vím, že v Polsku byl pokus omezit prodejní plochu zákonem, což nakonec neprošlo, ale to je třeba cesta, která by... Když srovnám třeba ty supermarkety nebo ty hypermarkety jako třeba s průmyslem, tak třeba v tom, co se týče průmyslu, tak tam v rámci té tržní ekonomiky vlastně platí taková ta konkurence, kdy ty státy fakt mají třeba strach prostě zvýšit třeba daně ze zisku nebo zavádět nějaké povinnosti vůči těm zaměstnavatelům, které mají strach, jako že prostě se tím odradí ti investoři, na kterých jakoby je ta ekonomika vlastně závislá. Ale co se týče třeba těch hypermarketů, tak tam je zajímavý, že tam mi přijde, že to je spíš naopak, že spíše oni mají enormní zájem na tom, aby tady mohli být, a kdyby si řekli, tak my odejdeme do jiné země, tak my můžeme leda zatleskat. Takže tady je zajímavý, že mi přijde, že vůči tady těm, právě že vůči těm řetězcům, ale vlastně by to mělo platit i třeba vůči tý, já nevím, Veoli nebo vůči jiným jako firmám, tak že by vlastně měl existovat nějaký způsob, jako, jak na ně tlačit, protože tady už ten konkurenční tlak vlastně není. A i dokonce teda na ně tlačit i na lokální úrovni, i na úrovni nejenom národního státu, třeba i na úrovni kraje nebo obce. A je otázka, jak to spojeno často s konvicí taky, protože samozřejmě záleží na té obci, jestli dá povolení, aby tam vznikl 10. hypermarket nebo nedá. Vždycky dá. A jestli existuje třeba nějaký jako způsob, jak těm řetězcům nějak zásadně uškodit, jako aby se získala nějaká ta vyjednavací pozice a mohla se k něčemu dostat? No, aby jsme je mohli k něčemu dostat. Armie frakci, která začínala tím, že dávala bomby do hypermarketu. Ale v noci, ale všem noci, když tam někdo... Jestli můžu, jenom poznámku. Tady na Praze 7 je Albert, Billa a staví další supermarket. Když se proti tomu protestovalo, tak nás tam bylo 10. A pokud je, no, a ještě něco k tomu anglickému příkladu. Ona Anglie, já jsem skeptický intelektuál, ona Anglie byla tehdy velmoc, na rozdíl od nás, my jsme malá země. Takže tuhle tu cestu byla bych malilinko skeptická.
A vy mluvíte o tom, že v hypermarketu máte všechno, já nemusím mít celý sortiment, ale za jakou přesně. cenu? Za cenu toho, že hypermarket je absolutně toxický prostředí pro zaměstnance. Sociálně toxický. Z pracovně právního hlediska. Za cenu toho, že to zlikviduje prostě obrovský počet jako maloobchodníků v okolí. Za cenu toho, že ta kvalita... Ale oni už nemají možnost. A jak vám vysvětlo? No ale tak já nemůžu k ním jít. Jo. A já bych k ním ani nešel, aby mi prodali něco, co je jako daleko užší sortiment a dražší. Na to se prostě vykašlou, no, já na to nemám. Ale Milan Štěfane, tady si se dobře vzpomínáte, fakt vyprávěl o tady tom mýtu toho, že vlastně člověk tam ušetří. Jo? Máte vy registrujete ty základní potraviny, na které se fakt ušetří. Taky myslím, jako, že patří mezi 10, ale třeba ta reklama je tak silná, že se to ten zbytek jako... Já kupuju samozřejmě zlevněný věci, no tak nejsem blbej, samozřejmě to sleduju. No, ale... Teď třeba tahám jaksi 12 teda... Teda z Lidlu, že jo, to je podobný takový krám. 12 Budvar, která má oblíbená, jako za 12 korun, která normálně stojí 19, tak jako ale jsem zločinec. Ale tohle není ten problém, co řešíme, že jo. Poslechněte, to se zase. Musíme se dostat trochu za to ještě. A tady se ještě někdo hlásil vedle mě. No, prosím. Jo, já si myslím, že tady se nám otvírají jako docela dobrý nápady, jako co dělat, jako. Protože myslím, že jedna věc je snažit se o co největší osvětu o těch alternativách, ať už jako ve všech těch aspektech, například to, co se kupuje v supermarketech a v hypermarketech a všech marketech tohoto druhu. Já myslím, že nesehnutí tady má nějakou brožuru, tak je možná dobrý jako do ní nahlídnout, protože se tomu věnují dlouho a je tam docela dost jako rozbitých mýtů o tom, že to je kvalitnější, levnější a vůbec. Myslím, že to tak není, že to jakoby je to jako velký zážitek jít do toho obrovského. Tak já nevím. Já si myslím, že tam prostě je trošku taková ta jako fascinace tím, jako fakt když se o tom mluví jako o chrámech jako konzumu, tak to prostě není jako metafora, která by byla úplně odtržená. To je jedna věc. Já si myslím, že pro lidi, kteří už nějak tu věc kriticky chápou, tak je hrozně důležitý se zkoušet zapojovat a zkoušet vymýšlet různý projekty, které by se daly dělat. Ať už teda na jako celonárodní úrovni, to znamená nějaké kampaně, politický lobbying za změnu zákonů. Protože samozřejmě, co na to se ptal Vítě, tak ty supermarkety samozřejmě dají jako omezit, jo, jako legislativou. To není jako tak těžký, pokud existuje politická vůle a pokud se někdo jako zasadí o to, že to tak bude. Ale to je jako to se musí odpracovat, a to nejenom jako tím, že si to nějaká frakce v parlamentu jako odmává, ale to, že jim to tam někdo prostě jako vnutí, prostě řekne, že tohle je prostě správný. Jo, a to je prostě práce, která je na plný úvazek a myslím si, že nějaký, jako že by možná nebylo vůbec... V podstatě to u nás dělají jenom ty nesehnutí. Tak to myslím si, že nebylo vůbec špatný jako najít nějaký projekt, jako do kterého by se lidi mohli zapojit. A to je jako na celonárodní úrovni, ale i na ty lokální. Prostě tlačit na radnice, zastupitelstva, aby vytvářeli prostor pro to, aby třeba vznikaly jako lokální distribuční místa potravin. To znamená, aby místo toho, abyste jezdil teda, když vás tak použiju jako příklad, a abyste toho, abyste ze Smíchova jezdil prostě na Zličín na nový Zličín, jak se tam jmenuje, tak aby prostě ve Smíchově vaši čtvrti prostě byl vedle sebe jako zadinář, který bude mít prostě místní potraviny, bude tam jako malý pekář, jo, budou tam prostě krámky, které prostě jsou vytlačený, protože jsou samozřejmě nekonkurenceschopný jako proti velkému a novému Smíchovu, kde prostě všechno možné je to jako na jednom. To je samozřejmé, ale ztrácí se tam ta kvalita těch potravin, ztrácí se tam ten vztah jako k tomu místu. A samozřejmě je to strašná zátěž na životní prostředí, protože ty velké haly jsou prostě jako náročné energeticky. Ono tam taky spousta těch služeb ani není, ono se to jen tak tváří. A je to postavené na místě, které měly sloužit veřejnému zájmu.
co se teďka děje tady na Praze 6, kdy tam opravdu se asi postaví to PPF, tu budovu na tom kulaťáku, která měla sloužit veřejnému zájmu, ale podařilo se změnit územní plán, radnici Praje 6 se to podařilo a nebude tam stát jako budova, kde bude třeba i jako čistírna a jakoby služby nějaký krejčovství nebo služby pro občany, ale budou tam luxusní byty a kanceláře. Na to tam v té proluce na kulaťáku, takže jako je, máte pravdu, že by člověk se měl víc zajímat i lokálně a mělo by tam být těch lidí víc, když ne, já nevím, jestli nám to tady to Tesco budou stavět, že jo, tady v galerii Stromovka, nebo jak se to bude jmenovat, tady na, jak zbourali dřevňák na veletržní, tak tam bude galerie Stromovka. Máš ještě nějaký? No já jsem právě jako chtěl jenom na to demonstrovat, že vlastně jako to, proč nejsou lidi aktivní často, je to, že jako v jejich okolí není přítomná nějaká alternativa, který by se mohli upnout, jo? Že my prostě, že... Ano, oni nevědějí spíš. No, ale to je to, co myslím, že jo, jakože není prostě, že ve tvém okolí... A tak jako... to je propagace. No jasně, ale ty potřebuješ lidi, kteří to budou dělat, to znamená, my potřebujeme jako... Teď mimo okolí to je dost, ale není to známý teda. No a my, jasně, a my potřebujeme jako budovat tyhle ty sítě, jako vytvářet tu jako infrastrukturu informačně organizační, která by prostě pomáhala tyhle věci šířit. To znamená, jako člověk, který žije v totálním mainstreamu, má vedle sebe aspoň ve svém okolí mezi přátelema, známýma kolegama, aspoň jednoho, dva, tři lidi, kteří jako si kupujou potraviny z Berínky například. Jo, jako prostě fakt to takhle jako zakořenit, aby se to stalo. Mně se tam připápají nejproblematičtější ta kvalita těch potravin, protože já osobně teda nevím, jak tu kvalitu potravin hodnotit, že jo. Můžu si snadno porovnat cenu a váhu, že jo, což jako by dělám. Ale to mě vychází jako většinou levnější potraviny, těch základních potravinách, bohužel jakoby většinou, neříkám to vždycky. Ale jakoby nejdu tam prostě nějaký to zboží, co já nevím, nějaký slevě v akci, jako že jo, podobně. A jakoby ta kvalita se fakt strašně těžko hodnotí, protože říkám, mám na ten cukr, na ty nezdravý věci, že jo, a ta osvěta je prostě nudná, nějaký prostě tady školský babický řeči, jako o tom, co se má jíst, nemá jíst, že jo. Takže jakoby to je největší problém, protože to se někoho těžko může motivovat něco, co vlastně nedokáže zhodnotit, že jo. Takže to jako je to problém, protože už ty zaznělo, že každý člověk je jiný, každý člověk něco jiného potřebuje, takže jakoby to dá dost práce, jakoby zjistit, co člověk vlastně potřebuje k jídlu, trpělivost, čas, zajímat se o to, a to je prostě určitě hrozně těžký úkol tohle. Mm-hmm. No, jsem tam chtěl říct dost podstatnou věc. My jsme tady začali po roce 89, tady ty hypermarkety nebyly a ty, co se sem dostali, tak jsou ze 70% vlastně kapitálově německý. Drží to Rewe a proti nim nemáte šanci, protože oni mají vnitřní banku, ale bohužel my jsme tady politicky dovolili, aby se tady chovali naprosto protispolečensky, protože market, hypermarket, co si dovolí u nás, to si v Německu nedovolí, jak k zaměstnancům, tak k zákazníkům. Prostě oni tady, my jsme jim politicky dovolili Tesco, se tady britský, chovat, jestli to je dovolíte, jedno. To je fuk, Tesco. To není jedno, vy jste řekl, že jsou všechny to německé. Nemá 70%, jsem řekl. No. On tady byl taky Carrefour, ten odešel. No, čili zaplať, pán, asi 70% teda toho marketu je tady německýho. A co je hrozný, že já když si půjdu... Mají být tady australský. Já když si koupím teda, když si v Německu to, koupím basu plzeňskýho, tak si ho koupím laciněji než u nás. Jo? Mléko prostě trvanlivý, jo, prostě máte tam řadu potravin, které jsou lacinější než u nás, to znamená, že se tady ty hypermarkety chovají špatně. My jsme jim to tady politicky dovolili, to znamená, že tam máte třeba 10-15% v tom marketu, v některých třeba Hesensko a tak dále, zákonem, že musí mít potraviny prostě farmářského původu. Jo, prostě řeknou, jim to nařídějí, 15% plochy tady budou mít farmáři a kdo teda přijde, tak si to koupí tohle a zbytek, ať si kupujou teda tu chemii. Takže co dělat? Je problém, že nikdo nemáme kapacitu se tím zabývat na všech úrovních a všema těma tématama, který tady v pražské škole už třetím rokem probíráme. Ale jde o to, jednak snažíme se tady si vzájemně pomoct se orientovat, zprostředkovat si informace, ale vlastně i nabízet možnosti aktivit, jak ty si říkal, že každý má nějaký jiný chutě,
tak každý má nějaký jiný schopnosti nebo možnosti se někde angažovat. Takže nejde o to, aby jsme se angažovali všichni všude, ale aby jsme se vlastně povzbudili k tomu, aby se donutíme ten trh, když si budeme něco kupovat, tak je donutíme, aby v podstatě prodávali to, co my chceme. Jo? To jde udělat. Jde to udělat a musí tomu být politická vůle nějaká. No tak to jsou dvě věci. Politická vůle může regulovat, spotřebitelé můžou ovlivňovat s tím způsobem, jak nakupují. Jsou na to studie, že zhruba 10% zákazníků je schopno ovlivnit chování, ovlivnit tu nabídku, když vyvolá určitou poptávku, což je docela u nás docela dobrá zkušenost třeba s Fairtradem, že, který funguje pár let a má docela už dopad. Já bych ještě navázala na Honzu, protože mně přijde, že ten tlak na politiky a to něco se snažit změnit legislativně je opravdu velký sousto. Já jsem teďka už mám dvě malé děti a myslela jsem si, že budu muset svoji aktivitu úplně utlumit. A stala jsem se takovou aktivistkou pro své okolí. Hmm. A to si myslím, že je věc, kterou člověk si může jako opravdu implementovat a pokusit se být takovým jako opěrným bodem pro ty ostatní a jak si přesně říkal, aby mluvit o tom, vysvětlovat, aby věděli, že mají někoho ve svém okolí, na koho se mohou obrátit. A mám zkušenost opravdu, že to ty lidi pak mají tendenci posílat dál, ať už je to téma léčení dětí, porody, prostě věci, se kterými se člověk v tom životě setká prostě přirozeně. Přirozeně se musí naučit ty zdravější způsoby, protože nechce prostě podporovat ten systém a nechce to dělat špatně a nezdravě. Tak být takovým ambasadorem prostě pro ten okruh svých lidí, 50-100 lidí, které má kolem sebe a kteří o něm ví, že se na něho mohou obrátit a pak tu informaci předávat dál, tak to je taková jako rada pro ty jednotlivce, protože opravdu, když si člověk jako má představit, že půjde teďka lobovat do parlamentu, za koho, s jakým arzenálem, není to tak jednoduchý. Ale je to zaplacený. Ale začít jako od toho ambasadorství ve svém okolí. Oni tam přijdou, rozdají ve výboru peníze a vlastně ten zákon tam ani neprojde. Jo? A tady Jirka Silný napsal krásný článek do referenda, kdy v Berlíně byla stejně prodaná vodovodní síť, jako je u nás, Volie, a tam za 3 roky se podařilo, že to reprivatizovali, že to město koupilo zpátky a voda klesla asi o 15% na kubík. Jo? Čili ono to jde, jo? Ale musí být ta síla. Musíme se organizovat. No, protože to tady skorumpovaný, ale takovým způsobem, že to prostě, to si nemáte vůbec šanci. Jo? Krásný je ten výrok toho Franty Čecha, jak ho ten Chau natáčel, když on mluvil, jako, že není já můžu posadit asi 5 minut, jo. Jsou tam hrozně zprostý slova, on tak jako mluví, ale přesně tam říká, to rozkradli už v roce 93, 94, všecko tak, že to prostě, že ono to dá dohromady, jo, bude těžké. A jiná cesta není. Asi nějaký klacek je trošku někam vyhnat. Podívejte se, my si tady, platíme si instituce, jako je Česká obchodní inspekce, Státní zemědělská potravinová inspekce, který nepracují. Ale platí je čím dál hůř. Nepracují. Dobře, to je další věc, ano. To je proto, protože je to zase zaplacené. Jistě, protože když teda půjdete po těch potravinách, těch hypermarketech, tak zkrátka dobře, 1/3 z nich dostanete pryč proto, že jsou to potraviny, které nejsou v normě. No, když ta norma je dneska hodně nízká, tak stejně by tam prostě neprošly. Jo? Včetně těch zvěrstvech, co tam prodávají ty plesnivý věci a takový ty... prostě zase je to otázka té politiky. Rozumíte, ten hypermarket je sice špatný, je to kumulace na jednom místě. Ale kdyby byl řádně jaksi obhospodařován a kontrolován a regulován, tak bude fungovat. Ale takhle je proti, je jenom tam ten zájem toho majitele, který nade vše, který si zaplatí i ty instituce, aby prostě nebyl kontrolován a zkrátka dobře ten spotřebitel, chudák, to všecko prostě zaplatí, všecko to zaplatí i ty cesty, jo, protože... Prostě spotřebitel, který se nebrání... No, nebrání, má, ano. ...co si zaslouží. V Německu, ve Francii, v dalších zemích už jsou sítě
nejsou to hypermarkety, ale jsou to velké samoobsluhy, fair, bio, lokální, nic jiného tam není. A funguje to, uživějí se, protože tam už ta výchova občanská trvá díl. Kolikrát to jsou i družstva? Většinou jsou to družstva. No. Jsou dotovaný, že jo, protože se nemůžou... Jsou dotovaný, spolují se, jasně, je to ale... jejich podnik. Že? Takže já myslím, že bychom mohli pokračovat opravdu dlouho. Já vám děkuji za živou diskuzi, děkuji za vstupy všem a budeme se těšit na příště. Máš tady plakat. Příště bude Není práce. Proměny a příčiny nezaměstnanosti v České republice. Vystoupí Ondřej Lánský z ProAltu a Pavel Janíčko z Českomoravské komory odborových svazů. Moderovat bude Lukáš Němec. Takže příště už za 14 dní.